Kapitola 0 až 15 a strana 5, cvičení 3. Přečteme si zadání. Přečti, prohlížej první cvičení a vyber správnou možnost. No tak jdu číst. Lucie maluje 10 vodníků a jednoho piráta. To si myslím, že se ani nemusím dívat do prvního cvičení. To si pamatuju, to je pravda. Ale pro jistotu je to tak. Lucie maluje tady. Tak, tady. Ano, deset vodníků. Je, měl jsem pravdu. Druhý řádek. Vilma maluje deset vodníků a tři piráty. Tak to si teda nepamatuju. Vilma Lucie Adam Kája Vilma masky a tady to je deset vodníků a čtyři piráti. Žádní tři. Není to pravda. Tak a třetí řádek. Adam maluje dva vodníky a deset pirátů. Tak tady je mně to nějaké podezřelé. Já bych řekl, že to je obráceně. Já si myslím, že to není pravda. Pro jistotu. Čili Adam, to je tady. A jak to je? 10 vodníků a 2 piráti. Teď jsem to povídal. V obráceně to je. Tady to není pravda. Takže důkladně čtěte, když si nebudete jistí, podívejte se do textu a potom vyberte za křížkováním ano nebo ne.